jsem Ezra Goodman. A toto je moje dcera Winifred. A mě říkají limonádový Joe. A mě? Arizonská pěnice. Tornádo Lou. Umělkyně. Telegram! Arizona, Arizona, to je pravých mužů zóna. Karty, šustí, kulky, psučí, krávici tu plně kučí. Ano? Hogo Fogo. Z 12 zářezy na pažbě svého Deringeru. Hogo Fogo? Hledaný policií 5 států. A zatčený ve Stepson City. Tu láhev paculatou, tu pestrou vinětu, tu whisky tmavě zlatnou, pije i manitu. Kdo chce se stát mužem, ten whisky pije rád a proto všichni může společně zaspívat. Dovolte, abych vám představil své spolupracovníky. Coyote Kid, Pancho Kid. Nestojím o vaše kidy. Já jsem totiž tuplovaný kruťas. A mučeníčko, to je moje potěšeníčko. A proč bych tím šampionem nemohl být já? Doc Badman, majitel po čertech prosperujícího podniku Trigger Whisky Saloonu. Proč? Jen když je co pít.